Ahoj lidi, my vás tady zdravíme u dnešního videa, kde budeme lákat děti. Hej brácha, běž pryč. Běž pryč! Tak, a dneska budeme lákat děti na kukinka, takže jdeme na to. Co pojď. Děláš, abyš tam jel našlo? Ne, já ti nechci nosit. Nech toho. Opovaž se, chodí do toho auta. Robe, vypadni, dobré. Robe, běž pryč z toho auta. Já tam nejsem. Zastav. A nemá Robuxy, že jsi tak rychle? Ne, napiš Robuxy zdarma. Robuxy and candy. Tak, bude sranda, jak budem děti odnášet. Bum, bum, bum. Tak napiš candy o... Napiš candy... candy... Oni se nemá fotit, jo. Takovou tu čáru, nebo co to je? Candy... Candy pomlčka Robux. To mi nešlo. Já to napíšu candy o Robux, já musím odjet, oni nás furt následujou. Kamo, proč za náma furt jede? Šlápni na to prostě. Když taky odežeň. Je, sakra! Dej prostě to. Víte co, víš, ještě to tady neskrý, že jo? Střasli jsme ji. Dobré. Někde v kufru! Kamo! I love free candies. Počkej, musíme já nějaké kokino. Tak jeď. Jeden, dobré. Dám jí zmrzlinu. Já jdem do nuce. A já zmrzlinu. I love free candies. To udělá špatnou věc, vám řeknu. Sakra, hej Robine, běž pryč. Já jsem policajt, já nevím. Nech to! Dělej, běž pryč! Já jsem na mě... Holka je pryč. Nej, je ta holka. Vy chcela píš R, OR, C. Jako R, OR, candy. Padej! A proč je verzi na verzi? Hej, kam pojede? To řeknu mámě. Omlouvám se na tu hádku, můj brácha je totální blbec. A co je velký kokodlo? Nech toho. Jo, free candy. A jestli jsem měla říkat její prvé jméno. Hej, nech toho! Tak já to budu dělat furt, když jako prost. Jedeme. Moje plišačka. Počkej, já tam byl, měnám Robuxy. Tak. Napiš prostě Robuxy zdarma. Candy or peníze. Free candy or... Peníze. Tak, tady máme ty peníze. To má policejní auto. Jedeme. To je policejní nové auto. To bude policejní auto. No nie! Oni si nás můžou kámo zavolat. Koukej, spi. Pozorte. Hej, ne, za náma! To je tvoje policejní auto. A my chceme, aby si jezdí za náma? Nechci. Víš co, já si vezmu Mustanga. Nejde ještě. Tak já si vezmu tank. Dělej, jak to tank, jak se tam. Ach jo. Jo, stejně já nedostaneš živýho. A neboj, já vás ještě zabiju víc. Já mám tank. Už nikdy mu nejde zabít. Jenom když si dáš restart. A jo. A nebo když vylečíš z mapy.
Alebo Alibaba Box. Hej, Robine, běž pryč. Proč? My chceme tady natáčet video, že jo? Tak my si tě klidně dáme spryč z randu. Tak nás nech na pokoj. Ale nebude to jako ten zákon. Ale my to chceme dělat. Víte co? Tak já vás budu hlídat. Nebudeš, běž pryč! Tak budete dělat my nikoho neukradneme. Jo, my nikoho neukradneme. Tak musíme na něj aspoň... My jsme měli dělat zdarma bombony. Protože byly hodné, ty dětské. Aha. Lepíš free candy, free candy. Pohár, to je taky na dětská. Musíš ps... Tak kdo? Jeď. No jeď, kamo. Mě ho vzala. Ta typka sedí a ji vzala. Už jste říkali, že nic nebudete krát. Stoj, zastav. Zastav, Páďo. Někoho ukradli. Tak. Ne, to je vaše žena. Já jsem se říkal, že jste někoho ukradli, že to vypadá až vaše žena. Robux. A já, Robux? Tak. Chceš Robux? Jak se píše chceš Robux? Anglicky. Do you want Robux? Robux. Do you... To... Ne, já to povídám. Já umím anglicky. Do you co? Do you want... Vanet. Robux. Robux. Or candy. On candy. Or candy. Vzala jsem tě, protože po nás šel Robin, jo? Vy jste někdo ukradl, já jsem to viděl. Natočíme toto video až do 10. minut, asi. Hele, tady je někdo ten bezdomovec. Ne, já potřebuji zachránit. Bezdomovec. Pojď sem. Haikido. Ty jsi. Víš co, když je bude takový bezdomovec.